Já jsem Kekel. Tohle je můj sklep a dneska se vrhneme na ty vaše otázky, i kdyby vás to nezajímalo. Sakra. Já vím, no, trvalo to zase dlouho, ale to je kvůli tomu, že vlastně veškerý volný čas, který jsem v poslední době měl, jsem věnoval bobování. No, každopádně vezmu to z ostra, protože musím balit dárky a nemám čas kvůli tomu bobování. No a první otázka. Jistý člověk se ptá, co je tohle za bazmek? No, vy asi netušíte moc, na co se mě ptá. Ptal se na to, co je vlastně tohle za bazmek, ale ono to tam teď není, protože já už jsem to vyndal. Ono se mi tam totiž docela zaklínilo a pak už se mi to nepodařilo dát zpátky. Ptal se vlastně na tohleto a doufám, že na to dobře uvidíte. Já se vám to pokusím popsat, o co jde. V podstatě tohleto je jeden, no dalo by se říct, z mnoha mých projektů, který skončili víceméně neúspěchem. No, takže jsem se tím moc nechlubil, že jo. Ale abych to popsal. Ve stručnosti šlo o to, že já jsem se snažil vytvořit nějaký zařízení, který by transformovalo elektrickou energii do energie florální. No tak ve stručnosti vlastně tady se to takhle píchne do sítě a ta energie vlastně sem připlouvá tudy. Tady celou, jakoby můžu to spustit, vypnout, zapnout, aby to přicházelo vlastně sem. No a tady to je takový další regulátor, kdy vlastně můžeme nastavit, jestli chceme ten proud těch elektroniáčků mít vlastně na jedničce, na dvojce, na trojce, anebo až na pětce. Tam už to je individuální vlastně podle potřeby. No a celý to přichází do tohodle toho manuálního, jak to říct, no, přerozdělovače, kde vlastně můžu takhle ubírat nebo přidávat vlastně jak potřebuju. A tady to celý mělo tvořit krásný květiny. No a jak vidíte, jediný, co vlastně jsem vykouzlil, jsou tyhle ty pojebaný kořeny. No. Takže asi chápete, že jsem tenhle ten projekt se rozhodl, že nechám jakoby v nějakém takovém hlubokém zapomnění a chlubit jsem se s tím nechtěl. Nicméně, když se mě rozeptá, já rád odpovím. No. Tak. Pojďme na další otázku. A Šiba se ptá. Kdybys mohl být jakákoliv ryba, kterou bys jsi vybral? No. To asi úplně jako popravdě fakt nevím. Přece jenom ryby jdou hodně mimo mě. Nebo spíš plavou mimo mě. Ale jako, když to tak přemýšlím, tak kdyby fakt nebylo zbytí, tak bych asi chtěl být nějaká velká ryba. Taková ta, co se dožívá vysokýho věku, nikdo ji moc neloví, je taková trochu ošklivá, trochu legrační, no, ale protože, jak říkám, ryby jdou úplně mimo mě, tak vám ani neřeknu, jak se jmenuje. No. A dalším tazatelem je strom. A ten se ptá, jsou nějaké deskové hry, které rád hraješ? No, hle, nejsou. Jako, ne, že bych měl něco proti deskovým hrám, to vůbec, ale nějak mě to úplně minulo. Prostě já se vůbec nepohybuju v prostředí, no, mezi lidma, který deskové hry hrajou. Respektive se mezi těma lidma pohybuju, ale nehrajou to s nima. No. Ale vlastně jednu deskovou hru jsem kdysi hrával. Jmenovalo se ho Carcassonne. A musím říct, že společně s Brcassonne, když se to zkombinovalo, tak to byla zábava na dlouhé hodiny a hodiny. A moc mi to bavilo. Ale už je to fakt dávno. A to už skoro ani není pravda.
No a druhá otázka od stejného tazatele zní. Nosíš na oblečení nášivky? A pokud ano, ukážeš nám je? No, tak tohle to už je úplně jiná písnička. Tady můžu jednoznačně říct ano. Nášivky nosím rád. Je sice pravda, že už ne v takový míře jako dřív, ale furt se na mě tak nějak objevujou. Nedá se jich nějak zbavit. To už prostě ke mně patří. A můžu říct, že za svůj život jsem našel desítky, ne-li stovky nášivek. Je to tak? A díky tomu bych řekl, že ovládám takové ty základy šití na takový ty klasický dívčí hobby úrovni. No, to bych si mohl napsat do životopisu. No a jestli vám je ukážu, to samozřejmě můžu rád. Třeba tady, vlastně otázka je, jestli to uvidíte. Tohle, to je lepka od Cypress Hill. Takže rap. A na druhé straně, tohle, to je Six Feet Under. No a pokud to tam nevidíte, to máte smůlu. Ono už je to totiž hodně vybledlý. Co se dá dělat? No ale mám tady ještě další věci. Tady třeba, tohle to není úplně nášivka. To je New York Yankees, ale tohle je z kšiltovky, kterou jsem nosil asi 8 let. To mi rodiče přivezli z Ameriky. Jsem měl moc rád a proto je na mojí nejoblíbenější vestě. No a na druhé straně, tady, to je... Kult z Ostravy. Baba Yaga. Geniální kapela. Kdo má rád? Grindcore? Techno? Nevím co? Noise? A ještě do toho hnusný masky? Nejlepší. No, a pak samozřejmě mám i na kalhotech, ale nevím, jestli dokážeme dostat do záběru. Krom toho mám tady strašnou díru v rozkroku, jak doufám, že na vás nevyskočí můj penis. Ne, tohle asi nepůjde. Tohle asi nepůjde. Ale zkusíme udělat nějaký záběr. A počkejte. Pozor na ten penis. Vidíte? Nevidíte? To nepůjde. Ale půjde. Tohle je moje levá nohavice. Mortician. Velmi zajímavá kapela. No a druhá nohavice. Exiomt. Hodně vyšisovaný, ale to k tomu patří. No a samozřejmě nesmí zapomenout na Poppy Seed Grinder. Velmi populární kapela. Tak 15 let zpátky nejlepší. No a pak samozřejmě mám na různým oblečením všechno možný. Země žluč. Grajt. Zase Baba Yaga. Aktuální Atom. Zase Poppy Seed Grinder. Hráň. Greenhorns. Extreme Noise Terror. No a kvantum dalších, ale ty už nemám našitý. Respektivě našitý většinou byly a já jsem si je očil, protože se mi líbí. Ale asi vám tady nebudu ukazovat úplně všechny. Třeba Prahu s atomovým hřibem. No ale pak jako Jagger. Dobrá věc. A tohle mám velmi rád. Ingrowing. Ta už něco zažila. Ale poputuje na nějaký nový kalhoty. No a nebo tohle, přátelé. Picodet. Velmi obskurní, velmi zábavné. A tohle především do dětské společnosti. Kinder Grinder. Ha, oj, to je krása. No, Slipknot. Nesmí chybět moje láska z dětství. Apocryphal Dead. Je. S tím jsem si zažil, anebo trošku jako literární přesah. Kohout plaší smrt. No, to bych mohl tady
do nekonečna něco vyprávět. A tohle jsem si třeba vytvořil z úplně jiný nášivky. Původně to byla nášivka jaksi taxi a já jsem si z toho udělal skapankska. No, haha, a to je úplně jiný náš žánr. Tak, jo, takhle vlastně vypadala ta původní nášivka. O moje dětství. No, samozřejmě nesmí chybět moji miláčkové Ahumado Granuo. A nebo toto. Ale nevím, jestli bych to měl ukazovat. Je to trošku sprostý. Ja, jsou toho kvanta, ale co bych ještě vypíchnul, tak řekněme jednu a dost. No tak to bude Nuka-Cola. Jak říkám, já ty nášivky nevyhazuju. Našiju, kalhoty úplně odnosím, nášivky odšiju, nakoupím nový kalhoty a hned vždycky zestárnou se starou nášivkou. Tak to u mě chodí. Tak doufám, že jsem neodradil úplně všechny touhletou nášivkovou smrští a že některý z vás zůstali ještě na další otázky. Takže Lifan se ptá na další otázku. Proč mi tak dlouho trvá udělat věci do školy? I v době, kdy mám těsně před deadlinem nebo po deadlineu. No já ti to povím, protože jsi lempl. No. A taky proto, že se dostatečně neřídíš motivačníma citátama, který, kdyby se sima řídila, by ti pomohly dostat se až na úplný vrchol. Minimálně potravinovýho řetězce. No a taky jakoby to, že se jí to nedaří dělat jakoby v tom správném časovém limitu, jeden i tím, že vnitřně víš, že nejde o zas tak zásadní věci. No, je to tak? Prostě, kdyby nesplnění toho úkolu znamenalo třeba amputaci jedné tvý končetiny, tak to bys viděla, jak ti to pěkně odsejpá. No, je to tak? A proč ti to můžu takhle snadno říct, že jsi lempl? Protože já jsem na tom úplně stejně. Možná i hůř. No a pak tu máme ještě druhou otázku. Jak bojovat proti kapitalismu? No, socialismem. Ale popravdě na tvém místě bych docela zvážil, jestli tenhle ten boj stojí za to bojovat. A další otázku nám položil Hawkins. Docela dost se zpožděním vlastně po deadlineu, který nebyl úplně vyřčený, ale všichni jsme ho tak jako cítili. No ale protože mě to všechno taky trvá dlouho, tak to stihnul. Takže ono to někdy je i ku prospěchu věci. Ale na co se Hawkins ptá? V jaký přestupný rok lze očekávat odhalení obrazu poskládaného z motivů, co ti před dávnými časy napsali tví přívrženci pod specifickou výzvou tomu určenou? No, tak tohle to taky potvrzuje to moje lemplovství v tomhletom. A abych to potvrdil, tak já vám můžu ukázat vlastně, v jaký fázi se teď ten obraz nachází. Tak, nevím, jestli na to dobře vidíte. Jestli to není moc světlý. Je to vidět? Jestli nevidíte nic, tak to vidíte správně. Protože ta plocha je stále dotknutá. No. Je to velká ostuda. To je samozřejmě pravda. A já můžu slíbit cokoliv. Třeba, že v příštím roce to bude. Ale to je asi tak všechno, co můžu udělat. Stejně jako to můžu nesplnit. Ale budu se snažit to splnit, protože se to nějak nabaluje, ty nesplněné sliby. A já bych s tím chtěl skoncovat. A to udělám příští rok. Tak a je tady zase slib, který třeba nesplním. No. Tak a tuhle tu kvandu zakončíme literaturou. Odpad kreativity se ptá, jaké jsou tvoje nejoblíbenější knihy vůbec? A můžeš to rozdělit třeba na nejoblíbenější komiksy, beletry, poezii, drama. No,
Já myslím, že už jsem o tomhleto mluvil v nějakým minulým Q&A. Mám pocit, že to bylo v rámci inspirativních autorů. A co si budem povídat, ono se to dost prolíná. Ty nejoblíbenější knížky a nejinspirativnější autoři a díla a tak jako jedno pasuje dohromady s druhým. Nicméně rád na to odpovím znova, protože to je téma, který mám rád, knížky. A abych pravdu řekl, tak jsem se na to připravil. Vytáhnul jsem z knihovny tady nějaký tituly. Většinou by to měly být věci, které spadají právě do této kategorie. Nejoblíbenější. No ale když teď na tu hromadu tak koukám a uvážím, jak vždycky se jakoby rozkecám a zároveň vidím, kolik už je hodin, tak já to tady teď utnu. A to o té literatuře, to si dáme příště. Ale nemyslete si, že já teď půjdu spát. Já stejně jako Hades nejdu spát. Já prostě to teď tady přeruším a celý to natočím. Ale vydám to o trošku později. Třeba o den. Jako samostatný video. Aby byla větší pravděpodobnost, že se na to vůbec někdo koukne. Protože s tím bude zase práce jak... No, jako vždycky. Tak bych to asi ukončil. Takže, mějte se dobře a příště se uvidíme v tom literárním koutku. Tak čus.